na vlnách odvahy a dobrodružství. Dogfish Byli jsme čtyři trampové, mířící kamkoliv do širokého světa a na půl z milosti přijatí do nejubožejší lodní turistické třídy. Kde si za Gibraltarem však loď ztratila kormidlo, takže kolem plující parník nás musel vzít do vleku a když se ani po dlouhé námaze poruchu nepodařilo odstranit, Vysadili nás v senegalském Dakaru. Co nyní? Plahočit se za výdělkem, noclehem, prací. Výlet k pyramidám. Návrh kučaravého Ukrajince Vasila je s opovržením zamítnut, protože v Dakaru žádné pyramidy nejsou. Nalvy. Také tento nápad, stejně jako návrh Mnichováka Vejse, který si přál vypravit se do kraje Lidožroutů, byl po živé debatě odmrštěn. Rozhodli jsme se, že se půjdeme vykoupat. Dovádíme ve vlnách Atlantiku, řveme jako huroni, kteří vykopali válečnou sekiru. Jsme v nejlepším, když se k nám po písčitém břehu harcuje skupina jezdců. V čele cválá důstojník v nablízkané uniformě, přitahuje koni uzdu a z nebetyčné výše svého sedla přísně volá France, Anglie, Allemand, Rousseau, Espanol? Ptá se po naší státní příslušnosti. No, na to je těžká odpověď. Jeden je Němec, druhý Řek, další Ukrajinec a já Čech. Nejstarší, Míchovák Gvajs stojí v rouše Adamově před důstojníkem a slavnostně, hrdý na svoje jazykové znalosti, hlásí. Monsieur, hier si tutti frutti, ach nach Amerika sud compra? Touto mnohojazyčnou hatmatilkou chce říci, pane, jsme z různých zemí a chceme do Jižní Ameriky. Důstojník, zprvu velice vážný, se usměje a mluví k nám podobnou mezinárodní řečí. Mládenci, hromé, hleďte se ztratit. Před něj jste vlezli do zakázaného pevnostního pásma. A za druhé, bezstarostně se koupáte, démt a hemží se to zde žraloky. Pak nám co si ještě vysvětloval, ale za nic na světě jsme tomu nemohli porozumět. Dovtípili jsme se až večer. Byli jsme totiž poseti jakýmisi mořskými parazity, kteří nás nenechali vyspat. Ráno přišel Vasil s novým nápadem. Rybařit. Vypravili jsme se na odlehlé místo v přístavu. V rukou kousky masa, provazy a několik pevných udic vhodili jsme návnadu do moře. Zátky z láhví nahrazovali splávek. Netrvalo dlouho a jeden splávek se potopil. Co si zabralo? Mocné škubání provazu naznačuje, že to bude pořádný kus. Táhneme kořist na břeh. Opravdu pěkná ryba. Trochu podobná našemu okounu, jenže na hřbetě olivově šedá a pod břichem bílá. Ryba sebou na suchu zmítá a chce ji uchopit. Ale co to? Udíveně pohlížíme na úlovek. Ryba se nadýmá, roste nám před očima, zvětšuje se víc a víc, div nepraskne. Už je kulatá jako veliký kopací míč a ještě nabývá na objemu. Dotkni se jí. Dodáváme si vzájemně odvaj. Dotkni, Hrdinové, co se mi může stát? Sáhnu po rybě, ale v zápětí úlekem odskočím. Hov, hov, hov! Proboha, ta ryba štěká! S očima na vrch hlavici víme na podivný úlovek. Od přístavu k nám přichází celní úředník. Hoši, vhoďte ji zpátky do vody, není jedlá. Je to dogfish, psí ryba. A jak to, že štěká, ptám se úředníka. S úsměvem vysvětluje, je to jakási Mořská hyena požírá všechno, nač přijde. Čistí vlastně moře v přístavu. Jeli napadena, nadme se a potom se zase prudce smršťuje. Vypouštěný vzduch vydává zvuk podobný štěkotu. Ale pozor, hoši, podívejte se na její zuby. Má v čelistech ohromnou sílu. Hravě ukousne prst. Radovánky senegalského Dakaru mohou jít k šípku. Trhám partu a nechávám se najmout na nejbližší loď kam, pane kapitáne? Dobrá, nazdar kamarádi a nashledanou v Montreal.